Zdravím lidi, tady je Duchoš a vítám vás u dalšího videa ze série o českých králích. Dnes se podíváme na Ferdinanda II. Štýrského. Udělejte si pohodlí a jdem se ponořit do víru historie. Ferdinand se narodil 9. července 1578 ve Štýrském Hradci a zemřel 15. února 1637. Patřil do rodu Habsburského. Honosil se tituly jako například císař svaté říše římské, král český, uherský a chorvatský a arcivévoda rakouský, dále ku příkladu i vévoda štýrský. Potlačil násilně stavovské povstání a byl fanatický katolík. Jeho vláda položila základní kameny pro absolutistickou vládu habsburské monarchie a zažehla pro český národ dobu temna, ze kterého jsme se jako silný národ dokázali dostat až po první světové válce. Jako malý byl vychováván v silném nádechu katolicismu. Jako mladý mládenec byl odeslán rodiči na studie k jezuitům do Ingolštatu. Od malička mu bylo vštěpováno to, že panovník je zodpovědný za svoje poddané v otázce víry a je nutné je proto přivést ke správné víře. Oni tou správnou vírou mysleli právě katolickou podobu vyznání křesťanství. Jeho studie skončila v roce 1595 a ujímá se vlády uvnitř arcivévodství rakouském. Zde tvrdě zasahuje proti nekatolíkům a daří se mu je zcela zneškodnit. A již roku 1600 byly Rakousy výhradně katolické. Jeho vzestup na trůn českého stolce započal jeho přijetím, jelikož nynější Maximilián neměl dědice. Čeští stavové si ho zvolili roku 1617. Korunovace proběhla téhož roku dne 29. června. Proč stavovští páni, nekatoličtí, přijali krále, člověka, který neuznával žádnou jinou víru, kromě katolické? Důvod byl prostý. Ferdinand přislíbil, že bude dodržovat Rudolfův majestát. To však neučinil. V době vypuknutí stavovského povstání se jeho rádci a dokonce i kardinálové nacházející se zrovna ve Vídni domnívali, že spor bude lepší vyřešit diplomatickou cestou. Tady je nádherně vidět čirý a neskrývavý fanatismus, který uvrhl celou Evropu do v té době nejdelší a nejbrutálnější války, co kdy starý kontinent poznal. Možná, že kdyby začal nejdříve diplomaticky jednat, možná by se předešlo i 30leté válce. Tím, že odrazil útok Turnova vojska u bran Vídně, viděl jako boží zázrak a utvrdil ho v tom, že nesmí za žádných okolností dopustit, aby byl poražen. Čeští stavové si za svého krále zvolili Fridricha Falckého. Od něj čekali pomoc od anglického krále, jelikož jeho manželka byla dcerou anglického krále. Doufali, že jim Anglie přijde na pomoc. Bohužel pro české země se tak nestalo. Po vyhrané bitvě na Bílé hoře Ferdinand ustanovuje svého zástupce v zemích koruny české, Karla z Lichtenštejnska, a ruší definitivně Rudolfův majestát. Fridrich Falcký prchá ještě v den bitvy. Opouští Prahu a již vícekrát se sem nepodívá. Ferdinand začal zabavovat majetky českým protestantským šlechticům a dne 21. června 1620 nechal na staroměstském náměstí popravit 27 českých pánů, kteří se zúčastnili stavovského povstání. Své radikální myšlenky na bezpodmínečnou rekatolizaci přivedl i do německých zemích, kde bojovali na území falckého kurfiřství. Bavorsko již bylo spojencem Ferdinanda a tak mu pomáhalo vést válku. Líté boje znepokojily lid v německých zemích natolik, že se sformovala protikatolická liga, kterou vedl dánský král. V té době využívá Albrechta z Valdštejna jako svého dobrého spojence a ukládá mu za úkol potlačit revoltující nekatolické pány v německých zemích. Bohužel později uvěřil fámám o Valdštejnově zradě a tak ho nechává zavraždit v Chebu dne 25. února. 1634. Ferdinand zemřel uprostřed 30leté války dne 15. února roku 1637 ve Vídni a je pochován ve Štýrském Hradci v mauzoleu. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, sdílejte, odebírejte, lajkujte, komentujte
a u příštího videa ze série o českých králích. Na viděnou.